úplně zdarma, neboť jsem věděl, že staví a každý kruž se hodí. Také paní Česarové jsem vyzdvojil pohřeb úplně zdarma a za strašně velmi počas. Tak se dalo za mnou kosu a vydal se na pole, aby pomohlo pokosit žito. Nejprve se ale pomohl. Když viděl paní Fialkovou, jak tahá pěte s bradlema, odložil sako a odtáhl je sám. Chodil svůj kamarád za hlavou a sedal si tím ke stolu. Jeden byl nejradši kuchy a palačinky. Salámy, maso, nejedu. Když dostal výslušku nebo salámu, tak řekl, nikdo by se prostě nebudu. A se taky posílal. Vždycky, když si lešil boty na skory, zpíval si, když ještě je brébe a můžu božiš. Ne, to byly vy zvonky v Loretě. Kde jeden čas naší křivého rucí lásky. Proto prosíme obecní akční výbor Národní fronty Petřic, aby nám pan Praze neodvolával. Nebo ho mají všichni lidé rádi. Okresní akční výbor Národní fronty a zájmový složit Petřina za to. Žádá o předložení, aby bylo vyhověno veřejnému mínění lidí. Shut up!